Takže čau lidi, já vás vítám u další epizody ze hry Hearts of Iron 4 a dneska už, pokud se nemýlím, měl by to být pátý díl. Myslím teda. Pokud se pletu, tak se omlouvám. Ale minulý díl byl trochu kratší, protože jsem trošku spěchal, ale dneska si myslím, že si to můžeme dát tak jako na pohodku. Já možná trošku snížím vlastně to zvuky, mně přijde, že to v těch minulých epizodách zase strašně řvalo. A myslím si, že to takhle bude lepší, možná ještě, mně to přijde až skoro zbytečný. Ta hudba stejně není nějaká moc zajímavá. Tak, doufám, že takhle to bude bez problémů. Nicméně, hrajeme zase za Německou říši, nicméně v tom čtvrtém díle, pokud se nepletu, tak už jsem pak nestihl ještě natočit, nám tady přibyly dvě jednotky, nebo možná to tam bylo vidět, já už jsem je přiřadil k Polsku, ať zase taky trochu posílíme na hranicích s Polskem, zase na druhou stranu sice máme, přece jenom vidíte tu převahu, ale lepší tu převahu mít větší, než potom litovat, třeba kdybychom případně dobývali Polsko, tak no rozumíte. Nicméně já pouštím hru, ještě chci připomenout, výborně nové jednotky, tak to se hodí určitě, zase do Polska. Nicméně chci připomenout, že v minulém díle už jsme konečně dokázali vyřešit španělskou občanskou válku, tudíž vidíte, že nyní zde vládne národní Španělsko, což je pro nás vlastně dobře, protože to my jsme právě chtěli. Byla válka tedy mezi národním Španělskem a Španělskou republikou, myslím nějak takhle. Po dlouhé bitvě, v podstatě když to takhle řeknu, se nám nakonec podařilo přesvědčit, nebo prostě přesvědčit, no. V podstatě když to takhle řeknu, dobít národní Španělskou republiku a právě prosadit národní Španělsko. Tak, to je toť vše, jenom jsem chtěl připomenout. Nicméně jednotky už máme doma, normálně tady z té občanské války, jak jsme tam posílali, pokud jste sledovali minulé epizody. A už jsem hnedka v minulé epizodě dal vlastně, bych to řekl, vytvořit, nebo v tom vládním stromu jsem dal podepsat požadavek na Sudety, takže tím, že hrajeme na historický mod, tak máme téměř 100% jistotu, že si zabereme plus minus takovouhle část Československa, no uvidíte, prostě pohraničí v podstatě, výborně, guma se nám vyzkoumala. A rok 1938, tudíž, no, v technologiích jsme na tom až skoro s předstihem, takže si nemyslím, že bychom měli nějak pokračovat. Zatím bych se vrhl na... Dobře, dáme dešifrování, nebo šifrování, více šifrné šifry, nebo více písmené šifry, tak Maria. A to nám co pomůže, šifrování plus jedna, což nám, myslím, pomůže odhalovat nějaký vládní postupy v jiných zemích, pokud se nepletu teda. Jakoby, co zrovna oni zkoumají, nebo jak bych to řekl. Myslím teda, já si nejsem jistý, jak to tady v téhle hře je, ale myslím si, že to nějak takhle je, že nám to takhle pomůže. A Francie zase má strašně jednotek, co to je? My bychom potřebovali dostat Itálii konečně do osy, ale to bude moc až za nějakou dobu. Zatím nemůžeme. Nicméně, jak jde přesvědčování lidu v Maďarsku, dobře, hodně dobře, myslím si, že není vůbec špatný. V Rumunsku taky pěkný, jakože jo. Jakože jde to. Takhle bych to řekl. Pěkné, no. Tak, co pak to máme? Novou divizi, krásně tanková, rychlá divize. Takže ty lehký Panzer dvojky, který děláme, mohli bychom už konečně nahrazovat tyhle ty Panzer dvojky, protože my hodně používáme tyhle ty lehký divize v podstatě. Ale má to nevýhodu tu, že ty Panzer dvojky přece jenom už nejsou úplně moderní a nejsou zrovna nejlepší, no, takže bychom je taky mohli postupem času nahradit, dokud nedojde k nějaké válce, ale pozor, Mnichovská dohoda. Jo, zase si to klidně stopněte, přečtěte, bum, no vidíte, jak jsem říkal, požadavek na Sudety, no nádhera, nebo nádhera, no tak jako víte, jak to myslím.
A první vídeňská arbitráž, nebo co to je zase? Aha, počkat. Jo, tak jo, tak to dáme. První vídeňská arbitráž, nebo... Arbitráž. Fakt, já nevím, co to je, jo, sorry, já nejsem nějaký politik, ale... OK, OK. Mnichovská dohoda, tak zase si to stopněte v klidu. Mír alespoň prozatím. Prozatím. Nicméně máme tady o dost více, nebo tak, no, o tolik moc ne, ale aspoň o pár nějakých těch vojenských továren navíc, takže proč ne? A asi bych dal vyrábět, no zbraně, tam jsme na tom fakt pokrokově, asi dáme tyhle ty děla, protože tyjo, ty jsou hodně pozadu a hlavně tanky, protože tanky ty jsou, ty teďka chybějí, vidíte, že jich moc nemáme. Já už chci nahrazovat za jiný a ani nestíháme ty Panzer dvojky, no, tak uvidíme. Nicméně počkat, chybí nám Wolfram a železo. Takže Wolfram vememe od Sovětů a železo taktéž. Protože Sověti jsou celkem blízko a mají nám co nabídnout. Hlavně my s nimi musíme udržet vztahy, které jsou ne úplně nějaké extra. Tak, zase další továrna, perfekt, takže dáme zase k tankům a rovnou si dám v předstihu ještě další továrnu na tanky, až to bude nutné. Nicméně já se podívám tady do stavby, já jsem dlouho nesledoval vůbec stavbu. A můžeme trošku zase zaplnit. Tak krásně, pořádně, ať se nám to vyrábí. Jo, jo. Perfekt. Tady to necháme zase, ať to nepřeplňujeme. A zase syntetické rafinérie, tak to můžeme právě dát tady takhle, ať se to nedorovnává. No, ať to nebudu přehánět, tak takhle. A infrastruktura je, to musíme posílit trošku. Infrastruktura. No, to tady máme dobrou infrastrukturu. Nebo mělo Rakousko v podstatě, když si to vemete, no. Mělo, mělo. Jo, dáme si ten nějaký radary, ale oni se stejně nejspíš nepostaví, což mě vždycky štve, ale prostě. Takhle se hodíme. Co letadla, no, tak možná tady posílím, ať máme nějaký pořádný, jakoby v úvozovkách, veleletiště, nebo něco takovýho. Jo, a ještě bych takhle posílil. No, tady ne. Protiletecká obrana. Jo, a bunkry dobrý, tady jsme zabrali tyhle ty československý, tak proč ne, že jo. A zase železo trošku přidáme. Čekat. Jo, jo, vlastně ne, už nemusíme, dobrý. Dobré. Polsko bychom totálně zničili, si myslím, ale jakoby já se trošku obávám, že ty Sověti, no, víte jak. Sovětům se nevyhneme. A ta Francie je nějaká zvláštní, ona tam furt ty jednotky přibývají, ubývají, já nevím, co se to sakra. Výborně, můžeme zase přidat na konvoje. Já jediný, co dělám v loďstvu, když to takhle řeknu, tak jsou asi konvoje, no, ale no tak já možná uberu, ať to taky děláme i něco jiného, tak budeme dělat torpédoborec. Tak. Wow, 3,56 za rok. Juhu, to je výroba, tyjo. Super. No, jo, dokončili jsme naší poslední doktrínu, což je dobrý, takže máme, myslím si, že hodně dobře vycvičenou, no, hodně dobře organizované jednotky a celkově prostě, když máme už celou doktrínu hotovou, tak si myslím, že ty jednotky jsou dost dobře připravený k boji, co se týče jakoby těch výcviků a zkušeností. Ale zase bychom měli trochu hledět na to, že musíme pokračovat i právě v technologiích. Otázka, jestli by je vůbec nebylo na škodu. Uděláme to až později, jenom takový plán do budoucnosti, že se pak vykašlem na nějaký lehký tanky, těžký tanky, střední, nic takového. Všechny tanky nahradíme moderníma E-50kama, protože to je nejjednodušší způsob. Protože ty moderní tanky jsou dobře opancířovaný, zároveň docela i rychlý, dobrý dílo, jo, jakoby prakticky od všeho trošku, což
je podle mě asi nejlepší volba z těle těch všech, takže ale na to ještě vůbec nemáme dobu. Všimněte si, že E50 má vyjít až v roce 1945 a je teprve 1938, takže vůbec. Nicméně můžeme zase posílit vojenskou policii a máme hodně armádních zkušeností, takže já se trošku podívám na úpravu divizí. My tady furt máme nevyužitý tyhle ty automaticky přidaný divize, který bychom mohli využít, ale nevím, no. Schválně se podívám na sestavu naší elity. Přidáme k ním, dáme k ním polní nemocnici určitě a dáme k ním vojenskou policii. No a to jim hodně pomůže teďka, si myslím. Co se týče těch tanků, my přidáme, ať jich je tam dost, zase jako na druhou stranu. Zase, na vojenskou policii, ne, tady to necháme takhle. Teďka budeme mít možná trošku poklus, když to takhle řeknu. Nebo sklus, nebo jak bych to měl říct. Protože budou docela problémy s tím, že zase budeme teďka muset doplňovat nové tanky a tyhle věci, protože jsem teďka přidal do těch všech jednotek, v podstatě už do těch všech divizí, které už tady máme v poli, úplně nový rozměry, ale to snad tolik nevadí. Tak, k těmhle těžkým tankům určitě přidáme ženýní rotu, protože to hodně posílí útok, obranu, pohyb, no prostě všechno možný, takže určitě se hodí a no, to asi stačí takhle, dobrý. Zbytky si necháme, to pak můžeme používat právě na přetvorbu různých, nebo vylepšení, ne že přetvorbu, ale prostě vylepšování různých tanků a takhle, tak. Dobrý. Nicméně. Proti Francii nebudeme útočit určitě do té doby, dokud se k nám nepřipojí Itálie a při nejlepším i národní Španělsko. Protože my bychom potom mohli dost jednoduše sevřít i Francii z třech směrů. Samozřejmě jim bude pomáhat Spojené království, Belgie a tyhle ty země, které možná zničíme ještě předtím, což by pro nás ještě bylo vlastně jednodušší. Protože když se takhle podíváte schválně, tak Francie zde na hranicích má úplně brutální, fakt jako musím říct, že dobrý bunkry. A pokud by došlo k tomu, že my bychom na ně takhle zautočili, tak téměř nemáme šanci. Ty bunkry jsou fakt tak dobrý, že ty jednotky bez problémů zastaví. Jenže podívejte se tady žádný bunkry nemají. Takže my, kdybychom šli takhle z vrchu, oni nestihnou postavit, rozumíte? Takže my, kdybychom šli takhle z vrchu, přes Nizozemí, až tady přes Belgii, pak bychom samozřejmě vzali Lucembursko, tak bychom mohli krásně takhle z vrchu rovnou na Paříž, což by bylo super, ale otázka, to necháme až do budoucna stejně teďka. Ale my děláme vylepšování u všech těch, jak bych to řekl, já nevím, jak bych to řekl, no prostě, podpůrné oddíly, to nemůžeme zkoumat jenom podpůrné oddíly, vždyť to nejde. My musíme se taky zaměřit trošku třeba na obnovení děl, nebo obnovení vylepšení, protože my máme už dost zastaralá děla a myslím si, že by nebylo na škodu je trošku obnovit. Ty na pěchotu teďka konkrétně myslím. Třeba protitankový děla my téměř nepotřebujeme, tím, že my děláme docela, no, ne že hodně, ale nějaký tanky děláme přece jenom, tak. Já mám takový nápad, že bychom udělali čistě jednotku o, kdyby to takový, nabíhači. A dělali bychom je strašně ve velkých počtech, trošku jako Sověti, protože když se podíváte na zbraně, jsme o tom strašně dobře se zbraněma. My bychom si úplně bez problémů mohli dovolit, ale nesmíme k tomu přidávat žádný děla nebo tyhle věci, protože těch máme málo. Zase na druhou stranu podívejte se, no v dělech jsme na tom blbě. Kdybychom udělali jednotku čistě o prostě, jak bych to řekl, o puškách, tak bychom si mohli krásně dovolit udělat třeba do výcviku 10 takových jednotek. Tohle je krásný tip, protože tady máme těch pěchot vlastně docela dost. 9 přesně. Plus tady ženýní rota. Já přemýšlím, jestli a jak to vypadá tady u těch. No, to je zbytečný, to spíš uděláme z těle těch. Takže hele, já jenom na férovku. Hele, pušek máme dost, co řešit. Při nejhorším prostě je přestaneme dělat, pokud to bude moc zatěžovat naše továrny. Ženýní rotu necháme, dáme ještě polní nemocnici a přidáme jim vojenská policie.
takhle to úplně překopem, necháme je na standardním, jakoby na standardním úrovni v podstatě, když to takhle řeknu, a jdeme je strašně masově vyrábět. Já to schválně zkusím, je to jenom taková zkouška, nemyslím si, že to třeba bude úplně fungovat, ale já si dám takhle víc nahoru. Nad nimi potřebuju mít dohled teďka. Absolutně žádná elita, tohle budou jenom... Počkáte, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no díle, tohle dáme, zkusíme to, bum! Jakoby kdyby se nám to dařilo dělat tyhle jednotky, tak by to bylo super, protože my bychom tu ránu mohli úplně brutálně obsadit ať polské hranice, tak i francouzské a měli bychom určitě velkou početní převahu a to je také ve válce velice důležité. Samozřejmě výbava je taky důležitá, ale nehraje všechno. Jo, jasně, tady se nám udělala Janine Rota na druhé úrovni, jestli se nepletu, a přemýšlím, co dát. Mohli bychom taky dát spojařské roty, nebo logistické. Jo, to by možná i šlo, anebo já přemýšlím, možná spíš ty spojařský, logistický mě nepřijde zas tak výhodný funkcema těma serepatíčkama, takže já si myslím, že asi jo, dáme zatím spojařské roty, necháme to na té první úrovni a schválně bych to normálně hodil tady k těm tankovým divizím. Třeba jim to dost pomůže, uvidíme. A zatím to nevypadá špatně, zatím schválně jak to zvládají ty továrny. No sakra to ubývá, ale to nám nevadí, že jo, proč? Nebo ono to ani neubývá, počkat, my to furt stíháme. Ne. Lidi, my to furt stíháme. Nebo počkáte, jestli se, to si děláte srandu. Já tam fláknu 10 jednotek. Ještě ty jednotky, kdo třeba zná Hearts of Iron a trochu se v tom orientuje, tak poznáte, že to je prostě úplně obrovský vál, to bude třeba na jednu tu divizi. Teď si vemte, že jich je 10. Tak na jednu tu divizi si vemte třeba 2000 pušek. Tak si teďka vemte, že 2000 pušek na jednu divizi a my jí děláme 10, takže dejme tomu nějakých 20 000 pušek, až se tohle všechno vycvičí. No pane bože, a my to furt stíháme, já si normálně, ne, já tomu normálně nerozumím, nebo počkat, nestíháme. Bych se sakra divil, kdybychom to stíhali, a my to fakt stíháme, pane bože. OK, ale musíme zase podpořit tady podpůrné vybavení, který bude teďka hodně potřeba, ale tak to snad zvládneme, já věřím, že jo. Pane bože, ale lidi. Ohoho, tak, první vídeňská arbitráž, ježišmarja, zase jsem si to spletl, zase. Tady se nám udělala elita, perfekt, elita, jakoby takhle, ona to moc elita zatím není, ale bude, nebo já nevím, jestli vůbec bude, ale uvidíme časem. Ten čas, já vždycky prostě se oháním časem, ale bůh ví, jak to ještě někdy vůbec bude. A pozor, my můžeme podepsat pakt Molotov. Ribbentrop. Jestli znáte trošku třeba historii, tak já vám se možná schválně, pokud si vzpomenu, dám do popisku jedno video, který jsem teďka dokoukal, nebo není to video, je to prostě dokument na YouTube, má to asi 50 minut a je to fakt hodně zajímavý, je to o právě německé říši, o Stalinovi, o těle těch různých věcech, je to fakt dost zajímavý, takže doporučuji se když tak podívat. A zároveň mi ale můžeme dát osud Československa a to bych dal radši. Zatím dáme osud Československa, pakt Molotov-Ribbentrop, to dáme potom hnedka, protože tím upevníme vztahy mezi Sověty, což pro nás bude docela dobrý. Ale mě hrozně udivuje tohleto, ne? Ježíši Kriste, pane bože, ale kdybychom to stíhali, já tam přihodím třeba dalších 5 a uvidíme, protože... Jako čím víc jednotek, tím líp, že jo? Že jsem to nedělal už dřív, to je docela napr, to jsem měl možná už dřív, že jo? Protože teďka postrádáme hrozně moc jednotek. Pozor! Maďaři, pozvání do frakce, můžeme pozvat Maďary do frakce. No tak asi proč ne, že jo? Já bych to udělal, jakoby... Stejně proti ním útočit nebudem, podporem tam popularitu fašistickou, takže já si myslím, že bez problému, pozvání do frakce, bum! Dobrý, že jsou s náma ve frakci, konečně máme nějakého pořádného spojence. No, pořádného. No, jakože by byl nějaký pořádný, to nevím. Spíš to beru tak, že jako pořádného ve stylu. Jakože jsme ještě neměli nikoho ve frakci, takhle vám to řeknu, protože podívejte.
frakce a máme tady zatím jenom Maďary, ale to se snad časem i rozroste právě do Rumunska, plus samozřejmě Itálie, časem nejspíš i Japonsko a hlavně teda se zajímám teďka, no Bulhaři to asi nezvládnou, pokud nedám podporu, a já se na ně vykašlu, mě jsou nějaký ukradení Bulhaři nějaký, no nezajímá mě to. Řeknu vám to takhle, to nezajímá. Takže normálně pouštím hru, dneska bych to viděl takových 25 minutek, že bychom dali. Zase právě ať to nemusíme tolik natahovat, aby se vám to líp sledovalo. Já jsem chtěl tady možná trošku jenom se podívat v té elitě, že bych jim sem přidal, aby se jim sem dávali i střední tanky, že by měli jako podporu středních tanků. A to bude strašný záhul, protože tyhle těch jednotek už máme v armádě prostě strašně moc. A nevím, no. A hlavně my je nevyrábíme, my bychom se museli trošku počachrat ve výrobě, takže ne. Kašlem na to, to nemá význam. To by bylo až moc velké zatížení pro továrny a celkově překopání celého systému, no než by se to doplnilo, no hrůza, nebudu nad tím spekulovat. Spíš bych to viděl, když jsou tady ty nové jednotky úplně. Že bychom mohli udělat třeba nějaký Blitzkrieg jednotky nebo něco takového, že bychom to udělali. Že bychom je právě vybavili panterama. To bych chtěl něco takového. Tip. Vidíte, právě Blitzkrieg, takže jako blesková armáda, takže... Pardon, jestli jsem to napsal špatně. Ani bych se nedivil, jo, ale... Uvidíme. Jo. Dáme další pěchotu a dáme jim hnedka střední tanky a dáme to takhle. Můžeme to přehnat, protože ty pěchoty nebo ty jednotky budou úplně nově. Takže nebudeme muset doplňovat ty střední tanky k žádným starým jednotkám. Doufám, že tomu rozumíte. Kdo hrajete Hearts of Iron, tak určitě ano. Ty, kteří to nehrajou, tak doufám, že taky, ale... to je když tak takový nepodstatný, to nemusíte řešit, to tady řeším já. A vy se jenom koukáte, takže buďte v klidu. Dáme určitě průzkumnou rotu k ním a ještě bych přidal... dělostřeleckou podporu určitě ne, to by nám zase zatížilo akorát... dělostřelectvo, že bychom museli dodávat spíš asi po nemocnici, to by možná nebylo špatný. A nebo, jo, dáme jim polní nemocnici, dáme uložit. A tyhle ty jednotky, bleskový, Blitzkrieg, ty jsem takhle šoupnu, ty budeme vyrábět v malém množství, to budou jenom takový special jednotky, které budeme posílat na ty akce a hlavně my budeme ale teďka muset dát do výroby, počkejte. Toho našeho pantera, já ho trošku vylepším, ať je trochu použitelnější, dáme mu lepší spolehlivost na dvojku, protože spolehlivost mě přijde docela fajn v téhle hře. Motor a dal by dělo, to asi stačí, brnění nepotřebujeme tolik a ještě motor dáme, ať je to fakt už pořádný tank. Panter, zase dva, jakoby já to nechci nějak vymýšlet, takže dáme takový panter dva. A krása. A teď, čekat. Já bych vzal tady jednu tu továrnu od těch Tiger Král, nebo dvě. Vememe dvě, stejně ty Tiger Krále téměř nepotřebujeme. My děláme fakt jenom jednu jedinou jednotku, ve který jsou vlastně, když to takhle řeknu, počkejte, tady. Čtyři ty Tiger Králové, nebo čtyři, jako ne čtyři, ale já nevím po kolika to je, tak po padesátkách, pade, tak stojí v divizi. Plus minus, nebo já se podívám radši, abych vám tady nekecal. Jo, počkat tady. Jo, tak 160 plus minus, no takže dohromady tak 160. A myslím si, že snad nám bude 5 továren, nebo kolik, počkat. No, snad nám bude 5 továren stačit, jakože, na výrobu. Uvidíme, já to zatím pustím. A teď se podívám, ty Blitzkriegy, jo, děláme. A dáme je taky na vysokou prioritu vybavení. Dobrý. A vidíte, to se nám krásně hodilo, už ty předvyrobené pěchoty, jak nám to ta hra sama vytváří. Protože to třeba v jiných zemích si nejsem jistý, jestli se tohle taky dělá, ale vím, že právě u Němců vám to takhle vytváří tyhle ty bonusové čety, když to takhle řeknu. Nebo bonusové ty jednotky, ze kterých vy si můžete dělat, co chcete. To si myslím, že je docela fajn. Nicméně, jo, ještě podpoříme ty pantery, protože jenom dvě továrny to by nestačilo, dáme aspoň tři minimální.
fakt nestíháme v výrobě. A jo, vypadá to, že v pohodě zatím všechno funguje. Mě teda nejvíc udivují tyhle jednotky. Já jsem z toho úplně jakože, cože? Nechápu, ne? Jako by mě to přijde až olítlé, ale OK. OK. Takže vlastně co přidáme, zase nám tady chybějí věci úplně. Bože. Tu ropou teda nevím. Jako se vám nedodává, co to jest? No tak vezmeme tady od těch oblastí. Československo. Já chci brát od těch zemí co nejblíž, aby to nebylo to, aby to nebylo náročné. Ne nějaký Číny. Holandsko je taky blízko, počka, tak Holandsko to je vlastně perfektní. Protože Holandsko je hnedka takhle poblíž a to se hodí. Takže podívejte tady, že Holandsko. A výborně, nová jednotka, těžký tanky, takže zase no, Tiger Crown, nic moc, já vím. Ale já vím, proč se možná neosvědčili. Ono to je taky dost možná tím, že jich máme hrozně málo v té divizi a proti třeba, dejme tomu, jednotce, ve kterých jsou nějakých třeba, nevím, dám příklad, 60 letých děl a třeba 1000 pušek, tak si myslím, že i oni dokážou ty tanky zdevastovat třeba v vozovkách, jakoby, když to takhle řeknu, granátama. Že prostě nabíhají na ty tanky a hážou do nich granáty, jak tady vidíte u té pušky, že tam je granát. Otázka, jak to je, víte, jak je to jenom hra, tady nemůžeme takhle polemizovat, prostě jediný, co můžeme říct, že zatím nejsou úplně obstojný, ale to si taky může časem zlepšit, až třeba tu jednotku posílím, nebo celkově ty jednotky. Nicméně, zatím nic moc, ale to se samozřejmě může časem změnit, jak říkám. Panzer dvojky nám pořád chybí a zároveň ale podpůrné vybavení bychom potřebovali. Tak dáme k podpůrnému vybavení a k panzer dvojkám dáme továrnu, až se nám nějaká naskytne. Já zase doplním tady, tyjo, dobrý, docela dobře se to staví. Ty továrny, což je super, jsem ani nečekal. Jojo, je to dobrý. Zatím se nám celkem daří, no tak ono jako daří. Tady není zatím co řešit, ono... Jakoby zatím není žádná válka, nic takového, zatím všechno v klidu, takže přemýšlím, jestli nepočkáme ještě, sice jsem to chtěl na těch 25 minut, ale jestli nepočkáme ještě na osud Československa, že bychom si obsadili Československo a pak až bych to ukončil, uvidíme no. Otázka. Asi jo, asi počkáme, ať to ještě vidíte. Máme strašně moc A, výborně. Máme strašně moc politické síly. Ale fakt hrozně moc. A možná bych zkoumal lepší letadla. Trošku, aby jsme podpořili. Že já už nevím co zkoumat teďka přesně, no. Nicméně ta politická síla, my máme všeho dost, ale mohli bychom tady trošku s tím čachrat, protože tím, že už jí máme až dost, tak můžeme místo tady přímo politické síly sem hodit třeba další příjem politické síly, nedělám si srandu. Nějakýho tohle továrníky, nějaký ty továrníky, protože my přece jenom potřebujeme trochu tu výstavbu, takže vojenská továrna, to by se možná hodilo. Rychlosti výroby, dobrý, tak zatím nahradíme. Politické síly máme dost, nepotřebujeme jí brát tolik. Ale hlavně pozor, to za chvilku fakt budeme mít, koukejte, to je tyjo. No, za dva dny, perfekt. Výborně! Francie a Británie oznamují alianci, takže si to zase můžete stopnout. Zlezej se v koutě jako krysy. A my teďka máme na výběr osud Československa, jasně, takže máme nastavit Slovensko jako loutkový stát, to by možná šlo. Podělit se o Československo s Maďarskem. Nasrat. A celé Československo patří říši. No, si myslím, že proč ne, jako. Jakoby proč ne. No, si myslím, že to není nic proti ničemu. Bum. Aha. Aha. Chacha. Je to naše. Jo. Dobrý, no. A můžeme hnedka dát podepsat pakt Molotov. A celé Československo patří nám. Takže kolik nám přijde továrem? Jo, zase.
osud Československa, Češi musí být chráněni před sebou samými. Před sebou samými, jo, to fakt to moc nedává smysl, ale jo, asi jo. Dobrý. Kolik pak továren? Dost, jo, dobrý. Tak Čechoslováci na tom s továrnama nebyli zase tak špatně, to je docela známý, ale tolik to jsem skoro až nečekal. Dobrý, takže posílíme tady Opel Blitz, jo, jedna továrna, to radši dáme víc. U těch panterů tady doplníme ještě jednu, tady bych dal dvě, tady dáme taky dvě, tady dáme jednu, dáme dvě. Dobrý, perfektní, krásně nám to vyšlo, myslím si, že úplně bez problému. Samozřejmě zas bude muset trochu posílit tyhle ty výběry zboží, protože toho vyrábíme přece jenom o dost víc teďka. Že jsme posílili ty továrny, jo, a my zase nemůžeme brát. Od koho budeme brát, k čertu? Anglie taky jsou blízko, no ale já nechci brát moc. Od Rumunů, perfektní. Rumuni, úplně nejlepší. Jo, já si myslím, že dobrý. Hnedka nám přibyla další továrna, tak jo, takže dáme sem k puškám. Přece jenom, když teďka děláme tuhletu, tenhle ten náš velký armádní projekt, když to takhle řeknu, tak si myslím, že to není nic proti ničemu. Já si myslím, že dobrý. Zbraně furt máme strašný nadbytek zbraní, ale úplně neskutečný, úplně nechutný. Jo, výborně, spojařské roty. Zase to natahuju, ty jo, úplně ne, já to nechci, já už chci, aby jsme končili, ale víte jak, prostě chci toho stihnout co nejvíc, ale zároveň nechci, aby to bylo moc dlouhý, aby se na to dalo koukat, ale dneska dáme si to do spojařské roty druhé úrovně a tyhle spojařské roty bych přihodil tady na Blitzkrieg. Jo, to se bude hodit určitě. Proč ne? Dobrý, takže já vám děkuji, že jste sledovali tohle video až do konce. Myslím si, že jsme toho dneska udělali docela dost, obsazení Československa, proč ne? Je to teda docela divný, jo, ale dobře, OK, nebudu zmiňovat, co mi to připomíná. Nicméně, podařilo se nám přimět Maďarsko, nebo prostě podařilo se nám Maďarsko dostat do osy, k nám do aliance. S tím, že hodně jsme posílili, co se týče armády, myslím si, že až se nám vycvičejí tyhle ty divize, to konkrétně 10 divizí, tak to bude hodně dobrý. A myslím si, že jsme toho stihli docela dost. Takže vám děkuji, že jste sledovali a těším se u dalšího videa, třeba zase z Hearts of Iron nebo z něčeho jiného. Zatím se mějte a čau.